Já tady mám dneska další návštěvu, doktorku Silvu Sklenářovou, moji kolegyni. Ahoj Silvo. Ahoj Kláro. A já se tě rovnou začnu ptát, ty jsi nesmírně zajímavý člověk. A moje první otázka se bude týkat samozřejmě historie, protože to je v podstatě i částečně tvoje odvětví. Částečně. A mě by zajímalo, kdybys mohla vrátit jednu historickou postavu zpět do života, koho bys pozvala třeba k sobě do archivu, na šálek kávy či čaje a proč? Vždycky jsem jako velmi ráda četla o ženě, která se uměleckým jménem jmenuje Hedy Lamarr, což je rakouská americká herečka. Proslavila se ve filmu Extáze, který byl natočený ve 30. letech. Byl dokonce zakázán, papež ho nechtěl ani nikde pustit, Hitler ho též zakázal v té době, poněvadž ona byla první. Ale to není ten důvod, proč bych ji chtěla pozvat, ale ten film se proslavil tím, že ona byla první odhalená žena na filmu. Ale ta hlavní věc, proč jsem o ní přemýšlela, bylo to spojení takových podle mě trošku dvou osob v jedno, kdy kromě toho velkého uměleckého talentu měla i velký talent technický a vynalézavý. Třeba do dnešních dnů vlastně se používá to, co ona pomohla se svými kolegy sestrojit, vymyslet, myslím ve 40. letech, a to je základy pro Wi-Fi a Bluetooth. Neuvěřitelný. Plus spoustu dalších věcí, i kolem letadel a tak dále se ochomítala nějaký konstrukce. Jsem se dočetla, že snad jeden z takových, a to používáme prý všichni, doma je taková ta skřínka na ty papírové ubrousky s tím otvorem, aby se to táhlo ven, tak to prý je připisováno také jí. Ale hlavní teda, co by znali mladší lidi, mladší, že jo, prostě naši kolegové zde, nebo naše děti, tak znají slovo Bluetooth a Wi-Fi. A to vlastně základ položila Hedy Lamarr, která se vlastním jménem jmenovala, myslím, Eva Kieslerová, ale to bych teďka úplně neřekla. Hedy Lamarr je více známý. Ono asi není žádná novinka, že v podstatě ženy ve vědě to měly a v současnosti stále ještě mají těžké. Nicméně mě tady ta tvoje odpověď evokovala trošku otázku. Ty máš nějaký vztah k technologiím, že? No tak vyloženě mé humanitní vzdělání tomu úplně neodpovídá, ale asi určitým ohledem, tím, jak ta doba běží a jak je člověk zvídavý a chodí mu do archivu spousta různých věcí, tak přece jenom podléhám. Trvalo mi dlouho, než jsem si zvykla vůbec na digitální archiválie, že vlastně si na to nemůžu šáhnout a bude to furt někde lítat nebo tak nějak. Ale jo, jako zajímá mě to, takový ty umělé inteligence, občas to zkouším, občas mi to pomůže, samozřejmě důvěřuj, ale prověřuj, plus zkouším nějaký ty grafiky, nějaký ty věci kolem toho, tak dál. Ale můžu taky dovětek, co by možná ještě se znali i vy, k té Hedě Lamarr. Určitě. Je, že podle jejího obrazu byla neskutečně krásná žena, byla nakreslená ta disneyovská Sněhurka. Ona je před obrazem toho. Vážně? Jo, ty postavy. To je hodně zajímavý fakt, to jsem třeba vůbec nevěděla, takže děkuju za osvětlení. Já se teď možná maličko vrátím k té umělé inteligenci, kterou jsi zmiňovala. A myslíš si, že umělá inteligence by někdy mohla nahradit lidského archiváře nebo třeba celý úsek, dejme tomu spisové služby, nebo myslíš, že tam bude pořád ten lidský faktor důležitý? No, v tuhle chvíli rozhodně ne. Přiznám se, že co bude za 20 let, nedokážu jako odhadnout vzhledem k tomu, jak ten vývoj jako z našeho hlediska rychle pokračuje, ale ono historicky to zas tak úplně překotný není. Když si člověk jako podívá zpátky o pár staletí, jak tam taky to relativně jako nějakým způsobem rychle šlo, akorát, že my to máme všechno jako ty informace rychlejší než dřív, ale úplně si nemyslím, že by to nahradilo. Ten lidský faktor tam bude pořád, protože ta umělá inteligence, já nevím, jestli se dá naprogramovat jako taková ta lidská inteligence do umělý, jestli mi rozumíš, takový to jako to přemýšlení, udělat vlastně ten mozek, který je propojený různýma těma dvouma hemisférama plus různýma těma neuronama a vláknama, aby dokázala tak stejně jako přemýšlet a napadat i věci jako z různého světa. Já vím, že se tam jako projektují vlastně naše věci, naše poznatky, ale jsou to jako naučené věci a ona jenom aplikuje, kdežto my je vymýšlíme. Nevím, třeba za 50 let, třeba to už možný bude, ale v současné době ne.
A do budoucna, co se týká spisové služby, ono to ani úplně nejde, že by ta umělá inteligence ji nahradila, poněvadž je to práce s živým materiálem, který se musí nějak doplňovat. A pokud to někdo do toho nedá, tak ona s tím nemůže pracovat. Tam jde o ten přídej a výdej, když to řeknu takhle zjednodušeně. Ona to může na nejvíc jako zpracovat, teoreticky, nějak to poskládat, ale nemůže ovlivnit ten chod a nemůže to prostě od začátku až do konce organizovat. Já sice nejsem tady člověk, který by měl odpovídat na otázky, je to o tobě, ale otázku si položila, takže pro naše posluchače možná by stálo za to mírně naznačit, i když by to bylo poměrně dost široké téma k diskuzi. Samozřejmě dá se v současné době nasimulovat lidské chování, určitá personifikace té umělé inteligence existuje a dá se i pro běžný člověk si ji může třeba skrze nějaké nástroje, jako je ChatGPT, určitě nějakým způsobem nastavit. A co se týče toho lidského faktoru, kdybychom se bavili o přemýšlení, řekněme, nebo třeba o nějakém tom selském rozumu, tak určitě se na tom pracuje se na takzvané obecné umělé inteligence nebo AGI, Artificial General Intelligence, ale to by bylo do úplně jiného tématu, jenom pro osvětlení, když jsme tady to načali, tak pro doplnění kontextu. Věřím tomu, že to někdy existovat zřejmě v nějaké míře bude, ale určitě jako lidstvo ještě úplně nevíme, co přesně od toho očekávat, přestože je spousta teorií a vizí. Já se vrátím možná k tomu archivnictví trošičku. Jak se ta archivní práce třeba změnila od doby, kdy jsi ty začínala ještě jako studentka a co bys případně poradila studentům, kteří by do toho oboru dneska chtěli proniknout, kteří by to chtěli studovat? Nebo nemusíme se bavit jen o archivnictví. Nakonec my na naší katedře studenty směřujeme i do pomocných věd historických, takže v tomto ohledu máš tady široké pole k odpovědím. Tak já začnu vlastně od těch studií, když to takhle, aby to mělo nějakou kontinuitu, že já jsem studovala archivařinu v 90. letech minulého století a tehdy jsme o žádné umělé inteligenci, natož nějakých elektronických systémech neslyšeli. Tehdy to byl čistý papír nebo pergamen nebo něco takového, že jo, prostě hmotného. Takže když jsem potom já jsem pak pokračovala ve studiu, ale v podstatě mám tady tyhle základy, vyloženě ty klasický, že jo, pomocné vědy bez nějakých digitálních doplňků, které dneska jsou nedílnou součástí. A když jsem nastoupila po nějaký době do archivu, tak já mám zkušenost vlastně jenom s jedním archivem, poněvadž moje praxe archivní spočívala ve stěhování archivu, což je velmi zajímavá činnost, to člověk se říká, že to víc jak jednou za život nezažije, já jsem to teda zažila 2krát, ale jako praxi vlastně neměla a já znám pouze vlastně prostředí toho specializovaného archivu zde na univerzitě. A v podstatě, jo, jsme tady zaznamenali takový ten proces. Jsem přišla v době, kdy to pomalu začínalo jako nastupovat. Třeba ta digitální spisová služba v tehdy, že jsme měli tento systém už z roku 2005, což v podstatě souvisí pomalu se vznikem archivu, protože příští rok archiv na univerzitě slaví 20 let svý oficiální existence od akreditace. A vlastně na začátku jsem opravdu pracovala jenom s těmi papíry, s těmi dokumenty, s nějakými trojrozměrnými předměty, ale od jisté doby dochází právě a díky covidu. Tam je ta velká změna. Do té doby vlastně by se to ani nějak moc jako nehnalo dopředu. Kdyby najednou se nehledaly rychlé způsoby komunikace mezi lidma, kteří nemohli opustit svůj domov a bylo potřeba podepisovat, vyřizovat, posílat a tak dál. Tak tam se to zlomilo a od té doby v podstatě máme více těch digitálních, opravdu digitálních úředních dokumentů. Já jsem se snažila i předtím, když se třeba něco vytvářelo, dělali to třeba jenom v PDF-ku, nějaký plakáty nebo nějaký věci, aby mi to posílali, nebo většinou se to ještě tisklo, tak jsem se to jako stahovala k sobě, ale opravdu do toho covidu šlo převážně o papír. Po tom covidu teď vlastně už máme docela dost digitálních dokumentů, nemyslím přímo v archivu, ale na cestě do archivu do budoucna, takže tam se to proměňuje opravdu jako rychle, ale v tom, pokud se bavíme pouze o spisové službě, jestli ta otázka směřovala i k archivařině jako takové,
Tak tam to tak nějak začíná, ale já osobně s tím tu zkušenost nemám a asi úplně nějakou delší dobu mít nebudu, protože ten archiv, jak už název napovídá, je specializovaný, takže se specializuje trošku jinak než ty státní archivy. Ale tam třeba jako se přemýšlí o tom, že by umělá inteligence pomáhala ve skartačním řízení vybírat dokumenty. Že prostě stejně se to již bude odevzdávat v elektronické podobě, takže vlastně není problém ten dokument, ten soubor, který ta spisová služba připraví, který se tam připraví, prostě předá té umělé inteligenci a ta to vlastně probere, ale zase musí znát nějaký kritéria. Ale já si pořád myslím, že aspoň teď, pokud teda, jak jsi říkala předtím, nedojde k naprogramování nějaké super inteligence podobné lidskému myšlení, tak pořád u toho je potřeba ještě ten člověk, poněvadž ne vždy to, co je takhle dáno, se řekne jo a že to už nebudeme kontrolovat, vždycky se tam dokáže objevit něco, co můžete přehodnotit. Že se to tak říká nedá do skartu, že se to nezničí a řeknete si, ale tohle by mohlo být zajímavý pro zachování paměti, já nevím, obce, katedry v tomto případě, nebo v případě univerzity, cokoliv jiného. Takže stejně tam ještě je to očko toho člověka, aby i do budoucna mohlo být, ale pomůže to s tím hlavně teda těm velkým archivům, který mají na starosti spoustu vlastně agendy mimo sebe a dělají tu předarchivní péči a řeší ty skartační řízení. Tam určitě protože určité typy dokumentů víme 100%, že už nikdy nechceme vidět. Takže tenhle ten zásah pomoci prostřednictvím umělé inteligence vnímáš spíš kladně? Jako pomůcku. Jo, tam vlastně ten archivář není jenom o tom, že takhle, já nevím, jestli se tady někde řešila podstata archiváře, co to vlastně archivář je, že taková ta stará, taková ta utkvělá představa je, že má ty zaprášený kartony a papíry a nosí tam akorát ty papíry a tak dále, tak to už dávno není pravda. Plášť jsem si na sebe v životě nevzala, když jsem ho podědila po svém předchůdci, protože to už není opravdu, jak to bývalo dřív, ale je to v tom, že každý správný archivář by měl být i nějakou podstatou historik, protože nemůže vybírat dokumenty, aniž by prostě neznal nějaký rozsah těch věcí kolem toho. K tomu jsou, že při tom studiu ty pomocné vědy historické, ale kolikrát i absolvent studia historie může dělat archiváře, se to doučí v průběhu praxe, spravují fondy, dělají na tom různý vědecký výzkumy, výstupy a podobně. Takže to je jedna ta složka, že vlastně je ta péče o ty materiály a druhá složka je vlastně to, že zpřístupňujete nebo zachycujete tu historii určité události, určitých objektů, vybraných zajímavých osobností a podobně. A ta škála je velká. Takže to je do toho a v podstatě i ta komunikace s lidmi. Tam ještě je druhá věc, že pokud vám přijde badatel neznalý prostředí, neznalý souvislosti, tak vy byste měl mu pomoci, zorientovat se, kde nahlídnout, kam nahlídnout, co třeba by ještě mohlo být někde jinde. Takže ono opravdu je tak jako multifunkční v rámci určitých, a tím jako bym trošku ze své pozice. Třeba kolegové, co jsou ve větších archivech, tak ti mají ty role rozdělené. Obsluha badatelny, správa fondu, předarchivní péče, metodické vedení a tak dále v rámci spisovek nebo školení, že jo, pro odbornou veřejnost nebo pro úředníky na různých institucích. Když to já to mám tak od každého něco, takže je to kromě toho, že zpráva toho, co už mi tam jednou přijde, to, co tam mám, tak se to nějak musí utřídit, přetřídit a sepsat, postavit. Máme na to hezký systém s názvem Elza, který vám tvoří inventář, tam vlastně ten popis. Všechno se to už generuje elektronicky. Stejně jako když se zapisujeme vlastně přírůstky do archivu, tak ty máme v systému takzvaný PEVA, což je program evidence archivu. A to už taky tam všechno máme předdefinovaný z těch zákonů a vyhlášek, tam všechno je. Je to takový jako na první pohled člověku to chvilku trvá jako každý nový systém a tam to taky všechno se ukládá, tam je teda jediná povinnost, že si to musí ještě vytisknout ten soupis zprávy, kdyby cokoliv se stalo, že to jsou jediný evidenční listy toho, co vlastně v těch archivech máme a jak se ten fond vyvíjí. Kdyby ten systém někdo hacknul nebo něco, tak vlastně nemáme žádné informace o ničem, co tam je, prostě by se ztratil přehled. Takže to je jedna věc, pak je ta pomoc badatelům a potom vlastně i ta samotná badatelská práce toho archiváře.
A tím, že já dělám tady vlastně v univerzitním prostředí, ale i kolegové ze státních archivů předávají své nabité poznatky mladším kolegům v rámci třeba výuky, anebo se píšou nějaký články nebo nějaký přednášky a tak dále. Ty nám zajišťuješ vlastně i výuku některých předmětů a se studenty máš praxi, jestli to tak můžu nazvat, nebo je bereš k sobě? Já jim nabízím praxi u nás v archivu a pokud chtějí, tak mohou přijít i vykonat i do tohohle malinkého archivu ve srovnání třeba tady se státním okresním. Když bys třeba takhle měla zmínit pro případné zájemce, co je u tebe třeba čeká? No, tak poslední 2-3 ročníky ty čekalo stěhování, tak ty zažili to, co už nikdy v životě nezažijí, doufejme. Ale ne, měli tam i jiné činnosti. Vždycky se tam našlo třeba uspořádání drobné třeba předávky. Dostala jsem jeden fond, který byl prostě daný v banánových krabicích, takže za studenti, kteří v té době mě byli na praxi, tak si vyzkoušeli, jaké je to, rozstřídit to, seskládat to a sepsat to v tom prvním nástřelu tak, aby bylo vidět zhruba, co tam je. Další věc je taková ta, řekněme, uklidová, nebo taková ta drobná, na kterou já teda bohužel nemám tolik času, to znamená třeba překartonování, že když se nám rozpadají kartony, nebo jsou ještě ty super starý, jsou sice velmi tvrdá lepenka, ale už to neodpovídá velikosti těm regálům, které jsou teďka předdefinovaný, čili oni to překartonovají, že ze starého to dávají do nového, to já taky dělám jako relax. Ale nemám na to tolik času, takže jako tohle je třeba jeden den pro ně nebo 2 dny. Pomáhali třeba přestěhovávat věci ze spisovny do archivu, seřadit ty kartony správně, dělají soupisy určitýho materiálu, který už tam třeba máme nějakým způsobem. Co jsou takové ty věci, kterým člověk jako ukáže, že se jim snaží dát od každého něco. A to jsou ty základní. Samozřejmě nemůžu je pustit zapisovat do Pevy, nemůžu je pustit do Elzy, jako vyloženě. To jsou takové ty činnosti, na kterých oni uvidí, co všechno tam jako je, s čím se můžou potkat a nad čím můžeme třeba se pobavit, jakože když je tam něco zaujme, tak jim to můžu dovysvětlit. Možná jenom pro kontext, pro naše posluchače, ta Peva a Elza, to jsou softwary, že jo? To jsou prostě také softwary, které využívají archiváři. U nás v České republice, v zahraničí se asi používají jiné. Tohle je vyloženě český. No. Proč jsou 2, proč není jenom jeden? No, protože každý je něco jiného. Peva je na zápis vlastně jenom příchozích archiválí do fondu. A Elza je systém, který vytváří ten inventář, co znamená, že už máme zpracovaný fond. Popsaný, rozdělený, rozčleněný a to je tam, takže to je vlastně každý trošku něco jiného. A já se možná ještě zeptám k té archivní práci. My se občas spolu vídáme. Posledně, když jsme se viděli, tak jsme se bavili, že se chystá vlastně velká výstava k rektorátu. Ty jsi mi vyprávěla o nějakých pramenech, na kterých jsi pracovala. A mě by třeba zajímalo, jaký nejzajímavější pramen si třeba v archivu našla. Může to být samozřejmě v našem univerzitním archivu nebo v jakémkoliv jiném. Jestli jsi objevila něco takového, co se říká, tak to je naprosto super. Tak já vždycky, když něco najdu, tak já jsem nadšená vším, co najdu. Takže jako já vím, to je trošku taková nepříjemná otázka, protože to je asi Sofína volba. To tak trošku jo, to se fakt nedá jako u toho archiváře jako říct, že jedno je jako skvělý. Mně stačí zaprášený noviny z nějakého jako originální tisk a když v tom člověk vidí něco jako zajímavé informace, které nikde nejsou, tak je to skvělý. Co se týká vlastně té budovy rektorátu, tam jenom to tak jako trošku dovysvětlím, že se připravuje výstava, respektive Den otevřených dveří současné budovy, kde sídlí rektorát, což je vlastně v historickém centru města, v té památkové zóně v Rokytanského ulici. A mým úkolem bylo udělat historii toho domu. Samozřejmě k tomu domu my v archivu máme pouze materiály z přestavby z roku 2003 až 2004, kdy získal tu svou současnou podobu. Ty ostatní věci jsem hledala na 2 místech. Jeden byl tady státní okresní archiv Hradci Králové a tím druhým byl stavební odbor magistrátu města Hradce Králové. Krásně se mi to doplnilo, protože vlastně tady v archivu měli spoustu zajímavých věcí k chodu toho k chodu vlastně
té chlapecké výchovny, takhle, která tam působila právě v první polovině 20. století. Tak tam měli různé věci, mně se to líbilo, ale to nebylo cílem mého zájmu. V tuto chvíli můj cílem bylo pouze jako historie té budovy a vlastně, když už jsem se do toho podnikla, takže historie, taková rekonstrukce toho, kde co bylo. Kolegové tady v okresním archivu, kromě různých kronik a mají tam i fotografie, plány a tak dál, mi to zapůjčili tím, že tam katedra pomocně historické knižnictví má napůl skener, super, digitální knižní skener. My tam máme vlastně jakoby naše laboratoř. Nebo vaše laboratoř přímo. To je taková jako spolupráce a oni samozřejmě využívají ty nástroje a my tam můžeme vysílat studenty na praxi. No tak jsem využila této možnosti, že to tam je, aby mi to prostě naskenovali ty fotografie a nějaké ty plány v takovém rozlíšení, že když to zvětším, já jim pomalu 20krát, že uvidím detaily, protože právě ty detaily na těch fotografiích z těch 30. let nebo 20. nedokážu přesně specifikovat, zase takový znalec architektury nejsem. Mi pomohli k tomu, že se mi podařilo skoro všechny fotografie, které jsem od nich dostala zapůjčeny pro tu výstavu, pro tu akci, která bude identifikovat s tím prostorem, který máme my. Samozřejmě se to liší v určitých ohledech, ale jako dokážu už říct, kde co bylo a k tomu mi právě pomohli. To bylo jediné, co chybilo v okresním archivu, tak měli právě na stavebním odboru plány té výchovny, kde co vlastně bylo. Tak jsem tam úplně jako byla nadšená tím. Já jsem asi tušila, pročítala jsem spoustu těch záznamů, těch výročních zpráv a tam se psalo o nějakých opravách, rekonstrukcích a že někde něco bylo. Už jsem tak jako určitou představu měla, ale tohle mi to trošku usnadnilo. A potom byly takový ty drobnosti, z kterých má člověk radost, se dívá půl hodiny na jednu fotografii a říká, to je nějaký divný, tohle my tady nemáme. To vlastně, jo, ještě se koukáte z jiné strany, koukala jsem se na historické mapy, které se dají najít v digitálu, jak to bylo velký, jak to všechno to a pak jsem prostě zjistila, že opravdu určitá věc byla v té době, nebyla ze šikma, ale byla zasypaná a prostě bylo to úplně to tam vlastně za tím domem vypadal ten dvorek jinak, než vypadá dneska. Ona ta budova rektorátu je hodně zajímavá, ona má i zajímavou historii, že? My jsme se o tom bavili. Já si vzpomínám, že jsi mi říkala snad tou nejstarší malbě, co tam je v kanceláři? Ne, malba to není. Myslíš, takhle, máme tam v podstatě takový 2-3 zajímavé věci, nebo první věc, kterou zmíním, že ta budova od té doby, co má tuto podobu, vždy sloužila vzdělávacím účelům. Napřed tam byla dívčí škola, kterou vedly ty školské sestry řádu de Notre Dame. To bylo nějakých 40 let. Potom tam chviličku, tam byl asi 3 roky, tam byl chudobinec, takže to úplně nepatří do vzdělávání, ale posléze od toho roku 1909, plus minus, teď já nejsem, jako správný historik si nepamatuju data, tak tam byla chlapecká výchovna, kde vlastně se vzdělávali chlapci, kteří byli mentálně opoždění nebo měli nějaký fyzický handicap. Takže tam vlastně je sváželi rodiče, tam žádali o umístění těch synů, kteří se tam mohli klasicky vzdělat ve třídách, a nebo tam byla truhlářská, ševcovská a myslím, že Krejčovská, to 3. dílna, plus měli zahradu velkou zahradcem, kde pěstovali. Čili ty chlapce učili pro nějaký ten obor, aby pak mohli být samostatní. Takže to tam bylo až do toho 48. roku, pak to samozřejmě s těmi okolnostmi po únoru 1948 se proměnilo ve státní a po nějaký chvíli se to proměnilo, když to zkrátím, tu historii, současný diagnostický ústav, který tam sídlil do roku 2001. A to byl poslední rok, kdy tam byl, protože dostal nový prostory v Plotišti v Hradci Králové, kde je do dneška, a ta budova byla chvíli volná. A protože univerzita v té době měla, tak jako do dneška, jako každá vysoká škola, má problémy s prostorem, tak město nabídlo univerzitě tady tuhle budovu, která byla poněkud taková, jako prostě potřeba velkou rekonstrukci.
A to se podařilo potom, že v roce 2002 univerzita tu budovu získala a 2004 už se otevřela právě pro veřejnost. Kecám, ne pro veřejnost, pardon. Otevřela se pro činnost rektorátu, takhle. Technicky za to je to i veřejnost. No, i veřejnost, no, ale jakože tam začal oficiálně fungovat ten rektorát, takže vlastně takový to učitelský nebo nějaký vzdělávací proces, i když teď rektorát samozřejmě nevzdělává, ale je to ta součást univerzity, tak to je taková ta jedna věc, vlastně, co se týká toho domu. Druhá věc, co tam je, ten dům, vlastně vůbec nevíme, jak vypadal předtím, jakou měl malbu, nebo tak nějak, jenom víme z jedné kresby, těsně před zbouráním toho domu v těch 60. letech 19. století, že vypadal stejně jako ty další domy v Rokytanské ulici, které s ním sousední, ta barokní podoba. Menší, poloviční, nižší a tak dál. Ale základy toho domu jsou z pozdní gotiky. A ten doklad o tom máme ve sklepě, v přední části domu, kde máme dochovaný ten gotický, pozdně gotický lomený oblok, respektive dva, jeden je tam krásný a druhý je tak napůl. A oni už ten sklep je ještě samozřejmě přestavovaný, dostavovaný při těch různých úpravách, co byl. Ale tohle se tam dochovalo. Čímž vlastně víme, že základy toho domu jsou z toho, řekněme, 15. počátku, konce 14. počátku 15. století. A byl to vždycky měšťanský dům. Zmínky o něm jsou v různých materiálech, kdo tam byl, nebyl, že třeba ten dům pravděpodobně byl poprvé zničen za 30leté války a tak dál, že pak byl opraven. Ale to jsou jenom jako domněnky, takové jako útržky, kterých to můžeme mít. A potom je tam ta zajímavá freska, která se nachází v přízemí. V současné době je to kancelář jednoho z prorektorů a ta freska je tam zrekonstruovaná. Ta tam byla vlastně vymalována v době té dívčí školy a poněvadž tam kromě dívčí školy tam byly ty sestry a ty sestry v tom domě bydlely. A aby měli místo, kde mohli meditovat a modlit se k Bohu, tak jim byla tato místnost přeměněna na dočasnou kapli. O té fresce se tam nevědělo až do té rekonstrukce v roce 2003, poněvadž při těch dalších úpravách pro ten chudobinec a pro tu výchovnu to bylo zamalováno na bílo. Že vlastně opravdu to zmizelo z toho vůbec jakýkoliv obrázků už to tam není. To byl opravdu zážitek pro ty, když potom rekonstruovali ten. A ta freska je zrekonstruovaná, v roce 2006 byla dokončená rekonstrukce do původního stavu. Takže to je taková rarita, která tam je, kterou by tam asi nikdo moc nečekal. Tak taková je práce archivářky. I tohle, my tomu říkáme částečně detektivní práce, poněvadž člověk musí prostě přemýšlet, kde co mohlo být, kde co nebylo a k tomu je potřeba, aby ten člověk znal opravdu si všímal detailů a znal trošku okolnosti. Nemusíte znát do detailu každou věc, ale potom je důležité, co mi říkali vždycky na vysoké škole, teda v Olomouci, já nejsem absolvent zdejší univerzity, je důležité vědět, kam sáhnout pro informaci. To, že to nevíte, že si spletete datum, ale víte, že to najdete zhruba tam a tam. Takže to mi tak jako pomáhá tady při těch věcí. A jinak poslední perlička je, co málo kdo ví, že vlastně ta budova byla do toho roku 2003 dvoupatrová. A nyní máme třípatrovou, čili vlastně, když si člověk uvědomí, jak tam byla obrovská, vysoká ta půda. A teď máme tam vlastně přistavěné ještě třetí patro, kde dřív sídlil archiv. Byli jsme taková rarita, že jsme sídlili v podkroví. Což nebývá typické. To je velmi atypický kvůli udržování vlastně teploty, vlhkosti a těch dalších věcí pod tou střechou. To je zrovna trošku nepříjemné. Většinou ty archivy, když už nemají úplně ideální uložení, tak jsou spíš ve sklepech, než teda pod střechou, pod půdou, v podstatě opravdu jako tak vysoko. Rozumím. Kdybys měla poradit třeba studentům historických věd, kteří se bojí jednak třeba i studia archivnictví, nebo na druhou stránku se třeba bojí i v tom ohledu, že historická fakta dneska už nikoho třeba nezajímají, co bys jim řekla? Že je to velmi jako zajímavý v tom, že nemusíme jít do daleké minulosti na to, aby jsme furt nacházeli zajímavé věci. Že v podstatě ta minulost v podstatě těch 30 let zpátky, nebo
40 let zpátky, už je to dost velká minulost na to, aby lidi zapomněli a stojí za to si to připomínat. Čili říkám, já jsem tady trošku známá tím, že dost jako propaguju tu nejmladší historii, nebo snažím se to nějakým způsobem těm studentům přiblížit i v rámci těch věcí, co máme, co s nima mám, nebo nějakým způsobem zaměřit, že opravdu nemusíme znát všichni novogotické písmo a kurent, který teda je krásný pro mě, ale je to naštěstí pro mě pouze 19. století, protože mám 20. Ale že v podstatě v těch novodobých, nejnovějších materiálech, který už je možno prostě v těch archivech najít a většinou jsou nespracovaný, vlastně najít spoustu zajímavých informací a je tam ta cesta usnadněná v tom, že je to česky na psacím stroji. Většinou samozřejmě nějaký cizí jazyk, záleží do jakého typu archivu si člověk dostane. Občas přijde nějaký dopis, když je to opravdu o materiál před rokem 89 v ruštině, v polštině nebo v němčině. Tak jako jo, ale ve finále, pokud bychom se zajímali o ty český, potažmo československý dějiny, tak je to pokud člověk rád objevuje nové věci a má radost z maličkostí, jo, že něco poskládá, nějaký obraz vytvoří něčeho, tak je to fajn. Když vzpomenu, tak jestli můžu trošku jako mimo, jedna z těch prací, kterou jsme dělali ve spolupráci s kolegama tady z okresního archivu, potažmo z oblasti a s muzeem východních Čech, byla vlastně velká akce k 50 letům výročí tého neslavného příchodu těch vojsk Varšavské smlouvy k 21. srpnu. A tohle bylo přesně takový ten moment, kdy to vlastně sbíráte a děláte takovou určitou představu toho, jak to asi tehdy ty lidi vnímali. Sbíráte různé fotografie, čtete ty noviny, čtete různé zápisy, procházíte ty archivní věci, to, co mají v muzeu kolegové, dvourozměrný, trojrozměrný. Vlastně jsme ještě spolupracovali s českým, potažmo dřív československým rozhlasem, který nám zapůjčil své nahrávky. Oslovili jsme pamětníky, dostali jsme i nějaké k zapůjčení nějaké materiály, jak fotografie, tak i nějaký zvukový záznamy. A z toho se potom prostě vytvořil ten obraz. Jsme chtěli zachytit, jak to vlastně v tom Hradci bylo. A jako myslím, že se nám to docela podařilo a trvalo to, teda ta práce to byla roční práce. To nebylo tak, že bychom si sedli a za měsíc prostě tady to máte. Ale že to bylo vlastně kooperace víc lidí, i krajský úřad byl zapojen, že nám pomáhal třeba se scénou, s ozvučením, divadlo bylo zapojené, protože jsme vlastně i potom nějakým způsobem ještě rekonstruovali jiné věci, ale prostě takový jako velký, že to není jenom o tom sedět v kanceláři, hrát si s tím psacím strojem, vlastně to už není, to si hraju občas já ještě. Když potřebuji něco přepsat tak, abych jako zachránila ten materiál, mám psací stroj ještě. Tak jo, s tím počítačem a s tím digitálem, ale pak se takhle dá prostě obejít a vytvořit něco, co ty lidi přitáhne moderním způsobem. Nějaký prezentace, byla to prostě obrázková prezentace v PowerPointu, šlo to jako film, bylo to propojení obrázků s hudbou, bylo to propojení obrázků se čteným slovem, byly to dobové záznamy, ty zvukový o tom příchodu, jak přijížděla vojska do Hradce a tak dál a všechno, že jo, prostě připomínka kreslíře Vladimíra Renčína, který byl rodák, že jo, a který též udělal nějaké protiokupační ty jeho kreslené vtipy. Měl jsem možnost mluvit s paní, která ho znala, takže ještě mi pověděla o něm nějaký další věci a navedla mě zas na nějaký další, prostě, kde bych ještě mohla třeba k tomu něco získat, co není úplně známo. Tam jde o to, že vlastně ty archivy mají spoustu věcí a určitým událostem se používají pořád ty standardní věci. A aby to zaujalo jak tu starší generaci, jakože jim to připomene nějakým způsobem ten prožitek, ať v dobrým nebo v zlým, tak aby to zaujalo hlavně i tu mladší generaci, aby mě v tom viděli, co vlastně se stalo. A musím říct, že tehdy toho 21. srpna před těma 5, nebo už pomalu 6 lety, už bude 6 let vlastně. Tak vlastně tam tehdy na to náměstí, tady na Masarykovo náměstí, tehdy přišlo asi 1500 lidí. Se to vůbec nečekali. Takže to bylo, jo, a pak máte z toho hroznou radost, jo, jste tam někde v těch katakombách v tom archivu,
všichni papíry, že jo, každý, kdo přijde ke mně do kanceláře, tak to je jako, tam se nedá uklidit, že jo, pořádně, to, kdybych to schovala, tak to s ní zase vytahuju. Jo, takže asi takhle, no. To je nádherná práce a opravdu to připomíná hodně detektivní práci. Jo, samozřejmě ne každý archivář třeba dělá, někdo je víc ten úředník, že jo, prostě dělá tu metodiku, toho metodika třeba, protože archiváři dělají i ty metodiky těch spisových služeb, že jako předarchivní péči, potom školí, někdo prostě dělá ze tohle, pak někdo opravdu dělá ty fondy, je to rozstříděné, jo, že záleží, k čemu se dostanete na jednu stranu a na druhou stranu, jako co vás osloví, co vás neosloví. Moje výhoda v tomhle je, že ten archiv vlastně já můžu mít od každého něco. Být v trošku větším nebo v jiné instituci, tak dostanu jednu roli. Možná. Takže možná, pokud je člověk zaměřený více do široka, tak je pro něj vhodnější třeba pracovat v menším archivu. Asi jo, tam jak je těch lidí méně, tak to fungování je plus minus stejné, takže nějakým způsobem máte možnost se dostat a prostě k více věcem, ale vždycky je to o nastavení toho člověka. Musí prostě to dělat jako každou profesi, jako musí to mít rád a tady od toho nemůže očekávat nějaký rychlý úspěchy, nebo tak nějak je to vysazená věc, která vždycky další dobu trvá od vlastně nápadu k realizaci, ať je to cokoliv, tam vede poněkud jako další cesta. A proto je důležitý i částečně to takový to soukromí samovzdělávání, to hledání a ptaní se kolegů, jak po knihovnách, tak i po archivech, jinde prostě jednou za čas si tam dojít ke kolegům, udělat ze své badatele a prostě projít si ten materiál k tomu, co vás zajímá, protože já se teda profesně, kromě jiného, věnuju, že samozřejmě dějinám vysokého školství, například naší univerzity. Takže prostě obcházím ještě různý fondy někde jinde. A je to takový člověk, tam najde fakt opravdu někde jako takový perličky, který to ani není možný. Což bychom nikdy nemohli objevit bez archivářů. Přesně tak, ta role těch archivářů, těch archivů obecně, samozřejmě je to velmi takový, jakože ta profese, těch lidí to moc není. Je to takový trošku lehce uzavřený, poněvadž se vlastně celoživotně musíte dovzdělávat. Od začátku, než do toho člověk propadne, než jako najde ty cykly pravidelnosti v něčem, do toho se vám několikrát mění zákony, vyhláška tady zrovna v tomto oboru. To máme těch novelizací jako docela dost. V podstatě ta role archivu je trošku podceňovaná jako společensky, si myslím v tom, že nikdo neví, kdy ten archiv bude potřebovat. Že vlastně, když byly restituce po revoluci, tak to byly archivy plný lidí, poněvadž tam byly všude ty záznamy o předání majetku, zabrání majetku, jo, doklad o tom, že to nám patřilo před nějakou dobou a pak to pominulo. Takže archiv na co, jako co vy tam děláte, že jo, a tak dál. Pak přišlo období éra velká genealogická. To najednou všichni dělali rodokmeny, to bylo velký boom, ta se pak vrátila v okamžiku, kdy byl ten seriál s těma úspěšnýma nebo slavnýma osobnostma našima, který takhle jako pátrali po těch svých předcích. Takže zase se to obnovilo, ale jinak jako jo, co archiv, co nám to dá, no, ale tam je spousta věcí a jako i taková drobnost, že ztratíte vysvědčení ze střední školy, maturitní a ta škola už neexistuje, tak to najdete v archivu. Takhle, měli byste to tam najít. Jako povinnosti to tam je dát, ale samozřejmě, když jako někdo zmizí a se vším zmizí, tak jako těžko už se to pak dohledá. Rozumím. Jo, takže tam nejde jenom o to, že se tam jako schraňují nějaký jako archivále, kterým jsme jako staré knihy, staré tisky, nějaký rukopisy, starý razítka, pečetidla a podobně a spoustu dalších takových věcí, ale jsou tam takový ty provozní, kdy vlastně každý z nás tam vlastně může něco najít pro sebe, když něco ztratí nebo potřebuje něco dohledat i k opravě domů, třeba jak to vypadalo předtím. Oni teda oficiálně záznamy jsou na stavebních odborech, že jo, jako jinde na tom, ale většinou i v těch obcích si to schovávají a dávají to do těch archivů právě pro tu usnadnění té práce, toho hledání, toho, že ano, máme to tady, fajn, takže už víte a že víte, potom budete vědět konkrétně, co chcete tam prostě, kde vám oficiálně potvrdí nějaký papíry. Dobře, já ti opravdu moc děkuju. Tohle byl nádherný rozhovor. Věřím tomu, že se nevidíme naposledy. Já myslím, že ne. A
Doufám, že přijmeš další pozvání do nějakého příštího podcastu. Proč ne? Když budu mít co říct. Určitě. Děkuju. Nemáš zač, rádo se stalo.